Tohle je slavší. Zkusím tam jít. Super Mario Bros. Co to má znamenat? Ahoj, kámo! Hej, kam jdeš? Co tady děláš? Ale nic. Ahoj, jak se máš? Na splněnou. Hej, kam jdeš? Proč mluvíš toho svoje zvuk? Ne, já bych ti, nepěš. Vrať se, vrať se. Nevracím, ne. No tak. Já. Co to? Ty, já jsem velký. Jen pojď, tohle dostaneš běstí. Hej, vrať se, já jsem nechtěl tvoje uklidit, au! Ty mrcho, já tě zabiju, Já tě ukážu. Já tě dám skledanou. Co děláš? Co to? Pojď sem. No co je? Au! Ja. Au! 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 Dost! Haha. Ne, promiň bratránče. Počkej, co trojka? Běž za ním, jasně. Piu. Au! Dost! Au! Dost! Au! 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 Ne! Hej, všichni! Dělejte! Vidíte? Co je? Ahoj, vy ty všechny. No já vás ukážu, jak my jsme všechny. Hej, au, au. Já ji ukážu. Ježi, uhni, pozor, hejda. Jau. Co? Ježiši! Tak tady. Ha. Jdeme na to. Piu. Co to? Hej! Au! Ja. Hej. Jo, au. Ne. Dobrá. Piu mama, piu mama, pum. Měňa mama, piu a. Jo. Ja. Tohle je. Zkusím další. Třeba dvojku. Já ji tady ukážu. Uhni, měříš. Au. Co to? A šup. Už zase další. Ježiš. O ne. A je trojka. Na to. Jo. Já čumám mi. A ne. Ne. Padej. Pani, já si to udělal, můžu mít taky? Vážně? A počkej. Tady. Jej, je to je hustý. Já si taky. A pím. Ale. Co to? Jak to lítá? Já zkusím jedit. Proč to nejde? Haló, pomůžeš mi prosím? Dobrá. Dívej se. Takhle. Jo! Ústy. Páni. Páni. Tyjo, ústy. Jo. Super! Tak co? Co se tady děje? Dej ho ani ukážu do pěsti. Co to? Jdu na to! Jdu! Uhni! Ha! Jdu! Dobrý! Hop! Ja! Uj! Da! Jdu! Ne, au! Dobrý, jo. Dobrá. Co tohle má znamená? Už mám na to dost. Hej, uni. Dobrá. Jsi s ní s náma? Dobrá, začnu já. Tak. Raz, dva, tři. A vy, uni.
Hej, pojď sem. A co se děje? Sejtel helbu? Jasně. Díky. Hej, pojď si. Tady je jedno místo. No, dobrá.